50. a 60. letech minulého století se genetik Dmitrij Believ rozhodl provést neobvyklý vědecký experiment v Novosibirsku. Jeho tým selektivně choval lišky na základě jejich chování vůči lidem, s cílem reprodukovat proces domestikace, který probíhal při chovu domácích zvířat. Experiment začal s agresivními a divokými liškami a postupně upřednostňoval ty s mírnějším chováním. V průběhu experimentu se postupně měnilo chování a fyziologie lišek. S každou generací se však objevovaly zřetelné změny. Projevovali zvýšenou sociální interakci s lidmi a byli ochotné přistupovat k ním bez agresivity. Z hlediska fyziologie se u lišek objevovaly také neočekávané změny. Některé z nich měly sklon k barevné mutaci srsti. Zároveň se jim zkrátil nos, podobně jako u psů ve srovnání s vlky. Děkujeme za sledování. Celý dokument si můžete nalézt na YouTube.